Strana 27, cvičení 4b, přečteme si zadání. Narýsujte obdélník KLMN. Délka strany KL rovná se 7 cm, obvod ho rovná se 22 cm. Vypočítejte jeho obsah jako vždy. Začneme náčrtkem, náčrtkem obdelníku. Tak, takhle, obdelník sousední strany různě dlouhé, protilehlé stejně dlouhé. Připomeneme si pravé úhly, to až to budete rýsovat. A ten obdelník, my víme, jak se jmenuje, K, L, M, N. Pojmenují si strany, strana K, strana L, strana M, strana N. Tak. A teďka ještě vím, že délka strany KL rovná se 7 cm, takže strana K měří 7 cm. Znám ještě obvod o rovná se 22 cm. No, ale já to mám narýsovat. A rýsovat nedokážu obdelní, kdy znám pouze jednu stranu. To, to umím u čtverce. Tam jsou všechny strany stejné dlouhé. Tady jsou vždycky protilehlé, stejně dlouhé, a tahle ta sousední je jinak dlouhá. Tak to musím vypočítat. Z čeho to vypočítám? Mám tady obvod. 22 cm. Jak se, jaký je vzoreček u obvodu? Obdelníku. O Obdelníku. se rovná dvakrát součet sousedních stran A plus B. Jenže já tady nemám žádné A plus B. Já tady mám stranu KLMN. Takže jinak dvakrát strana K plus strana L. Tak, teďka do toho dosadím. O, vím, že je 22 cm obvod, tedy Rovná se dvakrát v závorce. Tam znám délku strany K, 7 cm, a tu L budu počítat. Tak je to dvakrát a ono by to stačilo, protože tady jsou dvě protilehle, jenom jednou. Takhle takže když to vydělím dvěma, takže to je 11 cm a tady mi zbude jenom ta závorka, která jde pryč a to se rovná 7 cm plus L. Takže kdybych tyhle dvě strany takhle rozevřel, tak by měl 11 cm a z toho ta jedna je dlouhá 7 cm. Takže ta L tu stranu L vypočítám, když od těch 11 cm odečtu tu delší 7 cm a L se rovná 4 cm. Tak, L rovná se 4 cm a teď si myslím, že už to narýsovat umíme. No a když už jsme v tom počítání, nemáme ještě jeden úkol. Vypočítejte jeho obsah. Tak, S s, obsah obdelníku. A krát B. No ale sem se mi to dvakrát moc nehodí, protože tady opět žádné AB nemám, ale vím, že to znamená, že mám vynásobit sousední strany. Takže to předělám, ten vzoreček, na to, co tady mám. K krát L. S se rovná strana K. To jsme věděli. 7 cm. A stranu L jsme vypočítali 4 cm. S rovná se 7 x 4, 28 cm čtverečných. Tak to byl náčrtek. No a nyní jdeme do konstrukce, kterou si myslím, že zvládnete úplně sami. Takže já ji dělat nebudu, protože obdelník K... LMN, kdy znáte délku strany KL 7 cm a délku strany LM 4 cm. Dokážete sami, pokud ne, najdete si video, kde podrobně je probírána konstrukce obdelníku zadaného takhle dvěma stranami. No a takže z toho uděláme Zápis, my jsme ještě, takže jsme uh, počítali obdelní KLMN, znali, znali jsme jednu stranu, druhou jsme vypočítali, znali jsme obvod 22 cm a dopočítali jsme obsah. 28 cm čtverečných bezva. Tak se ještě podíváme na řešení, tak takhle nějak by to mohlo vypadat. No a ke 4 cm a 28 cm čtverečným jsme se dopočítali taky. Takže přátelé, dejte se do práce a doufám, že se vám i konstrukce povede.